Rozvody, krádeže, dědické spory. S něčím z toho se setkal skoro každý z nás. Dramata, která se odehrávají za dveřmi našich domovů, řeší každý všední podvečer na obrazovkách televize Barrandov soudkyně Barbara. A vzhledem k zájmu a oblibě pořadu u vás diváků, jsme se rozhodli zavést vás přímo na místo činu. Na natáčení show ze soudní síně. Ukážeme vám soudkyni Barbaru bez taláru. Násilnická rodina jste. No ale do té rodiny patříš taky, všímáš si? Bohužel. Silné lidské příběhy, které se dějí všude kolem nás, ty rozhoduje každý všední podvečer soudkyně Barbara. Existují soudci, kteří nechají ty lidi se takzvaně pohádat, protože během té hádky, která je velmi spontánní, vyjdou najevo určitá fakta, se kterými potom ty soudci sami dále pracují. Často drsné, dramatické a pohnuté osudy nenechávají chladnými ani právníky obou stran. Taky oni se setkávají s nejrůznějšími druhy lidského neštěstí. Který se mě nejvíc dotknul, se shodou okolností odehrál dnes, kdy hrají právního zástupce navrhovatele, ten žaluje nemocnici za to, že poté, co mu zemřela dcera, tak aniž by se s ním jakkoliv domluvili, tak ji použili na náhradní součástky. Mám pocit, že všechno, co se týká dětí nebo starších lidí, toho, že jsou v neprávu, tak to se mě dotýká osobně a tam jsem dračice teda. Aby herci v rolích právních zástupců působili co nejautentičtěji, naučili se co možná nejpodrobněji právnickou hantýrku. A jaký právnický termín si za dobu natáčení soudkyně Barbary oblíbili nejvíc? Já jsem si hrozně oblíbila námitka, ale bohužel je tam toho tak strašně málo v tom textu. Já bych furt námitkovala. Námitka. To je můj oblíbený termín. Soudkyni Barbaru v akci sledujte každý všední den v podvečer v 17.20. Pro televizi Barrandov, Clarisa Pivodová.